Liblo, přeju k vítězství. Jsi spokojený, jak tým zareagoval na tu remízu v Teplicích z minulého týdne? Jo, tak jsem spokojený. Hlavně prostě tím nasazením a tou práci v defenzivní činnosti, prostě od který se musíme odrazit, tak dneska si myslím to fungovalo. Že kromě jedné střely, myslím si, soupeře jsme do ničeho nepustili a nějakou to naší poctivou hrou pak vyplynuli prostě nějaký šance, plus jsme se konečně zase prosadili ze standardky. Na Stínadlech se odehrál pár minuty, to byl celý zápas, tak jak jste odejchal, jak se cítil? Tak důležitý pro mě bylo, že jsem v Teplicích nastoupil, že jsem to trošku navnímal zase tu hru po nějakých těch 5 měsících a dneska celý zápas pro mě určitě lepší od začátku nastoupit, navíc doma před domácí kulisou, to mi taky hodně pomohlo a já vlastně veškerou přípravu, co jsem měl od ledna, jsem prostě směřoval k takovému zápasu, takže jsem rád, že se to povedlo. Napsal si asistenci na druhý gól a přicházela tomu krásná situace, krásná klička, zahřálo ti to? Tak zahřálo mě to samozřejmě, důležitý gól na 2-0, kdy jsme se pak mohli uklidnit, protože nikdy nevíš, že ti tam může prostě z nějaký standardky prostě něco propadnout, takže jsem se trošku uklidnil, zaseknul jsem to, protože jsem věděl, že bude blokovat centr a pak jsem to prostě narval na bránu, kdy Olí tam ducha přitom je to stečoval krásně. Kromě Olího, který dal 2 góly, moc hezký výkon i Christo Zafiris, jak si ti s ním hraje, co na něj říkáš na tuhle naši posilu? Jo, Chris výborný hráč, hrál jsem s ním skvěle, on na ten svůj věk prostě inteligentní, má vysoký prostě akční rádius, hodně toho oběhá, nebojí se hrát, takže já si jenom tu spolupráci s ním pochvaluju a myslím si, že přece má jako velkou budoucnost, protože v 19 letech po nějakých 3 týdnech takhle zapadnout a podat takový výkon, to je za mě super. I kulisa dneska opět výborná i v takovém docela velkém mrazu, můžeme říct. Jo, tak dneska zima. Já jsem rád, že prostě lidi přišli i v takovémhle počasí nás podpořit, protože ty domácí zápasy prostě jsou fantastický. Tady se pak nikomu nehraje dobře a nám to jenom pomáhá, takže já lidem děkuju, co dneska přišli a co nás podpořili.